Na českém trhu najdete opravdu spoustu mobilů s logem Motorola. Tím opravdu zajímavým, minimálně na první pohled, je nový zástupce Edge 50 Neo. Jde totiž odnes v celku malý telefon s nebývalé komplexní výbavou, kde nechybí třeba zvýšená odolnost či bezdrátové nabíjení. Přesto je podpořen příjemnou cenou kolem 12,5 tisíce korun. Máme tu jasného adepta ke koupi? O svou pozornost si telefon říká okamžitě, když je vybalíte. Námi testované červené barevné provedení jednoduše září a spolehlivě zažene myšlenky na šedivé odstíny mnohých mobilů. Motorola si se vzhledem skutečně vyhrála. Kombinuje matnější odstíny s metalickými a celá zadní strana je z příjemně měkčené veganské kůže. Díky plastovým bokům je telefon příjemně lehký. Uznejte sami, 171 gramů je dnes skoro nevídaná hodnota. Když ke hmotnosti připočtete nijak přerostlé rozměry, padne telefon neuvěřitelně příjemně do ruky. Opravdu dlouho jsem neměl tak ergonomicky zdařilý mobil. Zaujmout mohou i poměrně titěrná boční tlačítka, přesto se dobře tisknou. Celkový dojem nepatrně kazí nezhledně umístěné kódové označení modelu kolem reproduktoru. Ačkoliv se to nezdá, telefon plní certifikaci IP68, tudíž ho nerozhází voda ani prach. Navrch je plněn i vojenský standard MIL-STD810H a Motorola by tak měla lépe zvládat pády či extrémní teploty. Svou ruku k dílu můžete přiložit i vy, v balení totiž najdete vcelku pěkné a především barevně sladěné pouzdro. Na telefon drží bitelně a nijak výrazně jej nezvětšuje. Do menšího telefonu se vměstnal 6,4 palcový OLED display s malými rámečky, jemným rozlišením a 120 Hz obnovovací frekvencí. Podává krásně sité barvy, je čitelný kdekoliv, jas až 3000 nitů tomu dává záruku. Spolehnout se můžete i na graficky zdařilý Always On režim. Ochrana displeje pak svěřena do rukou sklíčka Gorilla Glass 3. Opomenout nemůžeme ani čtečku otisků prstů, která je přímo v displeji, ale funguje spíše jen tak průměrně dobře. Kvalitní displej vybízí ke konzumaci videí. Zvukově si telefon nevede vůbec špatně, má hned dva reproduktory. Klasický 3,5 mm jack už byste hledali marně. Dnes je přeci jen pohodlnější volit bezdrátová sluchátka. Pod kapotu mobilu Motorola nastěhovala procesor Dimensity 7300 od MediaTeku. Jde o moderní 4-nanometrový typ, který má i dostatečný výkon. V našem případě je procesor podpořen velkorysou 12GB operační pamětí a 512GB úložištěm, ze kterého je po prvním zapnutí 481 GB k dispozici pro vaše data. Je to víc než dost, až možná zapomenete, že mobil nepodporuje paměťovky. Chod telefonu je plynulý a to takřka všude. Telefon vás rozhodně nebrzdí. Na jisté nepříjemnosti narazíte pouze v aplikaci fotoaparátu, kdy zejména přepínání objektivů působí jako na nějakých 10 let starých telefonech. Jinými slovy, je zasekané, ale to třeba vyřeší nějaká budoucí aktualizace. Ohledně těch je otázkou, jak budou časté. Motorola však přislíbila 5 let velkých aktualizací, což je výborné. V současnosti je v telefonu Android 14 a červencové bezpečnostní záplaty. Prostředí působí téměř čistým dojmem, což je dobře. Motorola přidala svou aplikaci Moto, kde jsou ku příkladu užitečná gesta. Oproti tomu došlo i na pár zbytečných aplikací, třeba LinkedIn, avšak lze je odinstalovat. Do menšího telefonu se dostala přeci jen skromnější baterie s kapacitou 4300 mAh. Výdrž ale není vůbec špatná, jeden celý den mi nečinil žádný problém. Podporováno je navíc 68W drátové nabíjení, pomocí kterého se telefon dobije za přibližně 50 minut. Adaptér si však musíte dokoupit, v balení se nenachází. Příjemným zjištěním je, že mobil zvládá i bezdrátové nabíjení. Záda mobilu jsou domovem lehce nenápadného modulu s fotoaparáty. Jsou zde tři a naštěstí všechny mají svůj opravdový smysl. Hlavní snímač s 50 megapixely má optickou stabilizaci obrazu a podává na vyšší střední třídu výborné výkony ve všech světelných podmínkách. I v noci dokáže vytvořit pěkný snímek. Ultraširokouhlý objektiv se 13 megapixely má záběr až 120 stupňů a ačkoliv má vysoké rozlišení, snímky trpí šumem, a to zejména v interiérech. Venku je však poměrně schopný. Posledním zadním objektivem je 10 megapixelový teleobjektiv s trojnásobným bezztrátovým zoomem.
Jde rozhodně o příjemný bonus, který v této kategorii není obvyklý. Kvalita snímku je slušná, jen podání barev ne zcela odpovídá realitě. Záznam videa je sice umožněn až ve 4K rozlišení, avšak počítejte jen se 30 snímky za vteřinu a nemožností přepínat během záznamu objektivy. Kvalita obrazu je příkladná, zvukově už to taková hitparáda není. Je spíše plochý a nevýrazný. Nezapomněli jsme ani na selfie kamerku se 32 megapixely, která produkuje slušné snímky a navrch umí nahrávat i 4K video. Nová Motorola Edge 50 Neo je telefonem, který na mě zanechal veskrze pozitivní dojmy, a to v podstatě od prvního momentu testování. Sympatický, designově povedený a malý telefon, to je něco, co na českém trhu jednoduše chybělo. Současně je to zařízení, které není nijak extrémně drahé. Za 12,5 tisíce korun dostanete slušný hardware, zvýšenou odolnost, špičkový displej či bezdrátové nabíjení. V podstatě nenacházím něco, co bych chtěl vyloženě kritizovat. Ve vyšší střední třídě je tak Edge 50 Neo jasným adeptem ke koupi, který konkurenci řádně zatopí. Velkým konkurentem je dozajista Samsung Galaxy S23 FE. Ten nabízí subjektivně o něco kvalitnější fotoaparáty, ale celkově jde o větší zařízení. Vedle této Motorola působí jako hromotluk. Má také menší interní paměť. Druhým konkurentem se pomyslně vrátíme na úvod této recenze. Říkal jsem, že Motorola má opravdu spoustu modelů a to zapříčinuje, že zhruba o tisícovku dražší je o něco lépe vybavená Motorola Edge 50 Pro s větším zakřiveným displejem a výkonnějším procesorem. Motorola Edge 50 Neo pořídíte jedině u mobil pohotovosti o 15 stovek výhodněji díky výkupnímu bonusu. Dalších 900 korun ušetříte při nákupu na iSIG. A na mp.cz navíc ještě získáte v telefonu 3letou záruku zcela zdarma. Přijde vám Motorola Edge 50 Neo jako telefon blížící se ideálu, navíc v kompaktním těle? Nebo máte ve vyšší střední třídě jiného favorita? Podělte se o svůj názor v diskuzi pod tímto videem a já se budu těšit někdy příště na mobilenet.cz. Na viděnou.